se nám tu úžasně, co říkáš, Zlato? Zlato, probuď se, nespí! Ježišmarja, co se děje? Ptal jsem se tě, jestli se to děje úžasně. Žije. Si se nedám mluvit. Asi se s tebou rozcházím. Ale já jsem celý den pracovala, potřebuji se prospat. To mě nezajímá, každý den se takhle ke mně chováš a mně se to nelíbí. Čau. Sestro, co se děje? Sestro. Nechal mě ten jeden pobudá. Tak to si teda vypije. Vypije na jedno směrničko. Hrůza a děs. Nechápu, jak se takhle ke mně může chovat. Každý den se ke mně chová k nějakému pobudovi hnusnému. Nelíbí se mi to. Tamhle je parta lidí, možná by se mnou chtěla mluvit. Zeptám se, jestli neví, kde bydlí Eva Valachová. Možná by jsem se s ní mohl seznámit, protože je strašně moc hezká. No, já se jich zeptám. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jestli nevíte, kde bydlí Eva Valachová. Nevíte to nikdo? Já to ještě vím. No. Ptal jsem se, kde bydlí a nejde žerty. Nevíte, kde bydlí Eva Valachová? Tak to já vím. Bydlí tamhle vedle New Yorku a mimochodem se nemenuje Valachová, ale Veleková, ano, jenom ať to víš. Tak to děkuju a já teda už jsem měl jít. A teda vedle New Yorku jaký barák a jaké číslo? No, barák vlastně ulice Poštovní a barák je žlutý 505. Tak tady. Za 5 minut tam byl. To auto mi nejde vůbec opravit. Hrůza a děs. Ahoj, já se jmenuji Tom. Promiň, jmenuji se Tom. Je, pomohl bych mi s autem? To se ví, že jo. Nějak se mi porouchalo. Podívám se na to. Za 10 minut. Už to je. Zjistil jsem vadu. Musíš si koupit novou vlastně tu svěrku na koláb. Máš nějakou povolenou a poškozenou vlastně. Aha, tak děkuju, že jsi mi to zařídil. Jsi moc hodný. Budeme kamuši? Tak dobře. Děkuju. Já už by se měla jít. Ahoj. Ahoj. Myslím si, že jsem u ní zabodoval. Vážně velká kočka. Co budu dělat? Určitě se do mě zamilovala. No tak to si nepři. Hledal jsem tě všude. Jsem si udělal mojí sestře. Já jsem jí nic neudělal, jen jsem se s ní rozešel. S mojí sestrou se nikdy nebude rozkázat. Já teda jo, ona mi nebude říkat, že jsem blbej a tak každý den a spát, když s ní chci mluvit. No, když ji nenecháš ani vyspat? Já ji nechám vyspat, ale ona mě ne. Večer pořád hraje samé videohry a vůbec se mnou nemluví. No to teda ne, takhle o ní mluvit nebudeš. Ty jeden pobudot!